Čau, vítejte u skoro finálního studiotouru. Proč říkám skoro finálního? Už tady fungujeme, což je velmi dobrá zpráva, ale ještě to není tak dokonalý, jak bych si to představoval, což bude spoustu detailů v následujících pár měsících. Takže na finální tour se můžete těšit asi příští rok, ale teď už vám ukážu, jak vlastně naše studio vypadá. Vítejte v příchozí hale, která není hotová, protože tady ten příšerný držák na bundy tady nebude. Zde máme v plánu zelenou stěnu a nějaký hezký křeslo. Chceme si tady z toho udělat takový jako fotokoutek, kde budeme fotit každýho hosta, co k nám do studia přijde. A potom si ty fotky budeme někam lepit na zeď. Budeme v podstatě pokračovat v tradici, co jsme měli předtím. Tohle je moje oblíbená část tohodle studia. Chtěli jsme prostě udělat vstupní halu jinou, aby něčím prostě jako se trošku změnila. Máme tady růžové schody, které jsou vlastně původní schodiště, které bylo v baráku. Tady je to dispozice, kterou jsme neměnili, jenom jsme to prostě natřeli růžovou barvou a zalakovalo se to, aby se potom dalo chodit a nevoškrábalo se to tak rychle. Řešili jsme, že bychom možná ještě udělali stěnu na boku, ale nakonec jsme tady z toho nápadu ustoupili a nechali jsme prostě jenom růžový schodiště. Myslím si, že k té podlaze to vypadá naprosto fantasticky. To, co jsme ale možná nevychytali úplně přesně, je to, že jsme sem dali hodně černý barvy. Takže hodně černý barvy. Takže tahle stěna, strop, tam ta stěna, jediný nasvícení je tady ten ledkovej podhled, který dělá nějaký světlo, ale nedělá úplně velký světlo. To se nedá nic dělat. Tady jsme se zatím navrtali pár našich fotografií, emotým, jo. Rady na bruslích, historický okamžik. Nebo nás v plavkách a v obleku. Tohle je vynikající detail, který mám strašně rád na našem studiu. A jsou to tyhle růžové dveře, které vedou do sklepa, které jsme vám ještě neukázali. Ale možná vám ho někde ukážem. Pojďte se mnou do další části. Je to místnost, kde budeme mít studia. Máme to tady kolem dokola vyzáclonovaný kvůli lepší akustice. Ještě ty záclony musíme vyžehlit, protože jsou zmačkaný a nevypadají tak dobře. Ale z principu věci tohle by mělo být nový pozadí na pofel u vína. Musíme akorát koupit jiný gauč, jiný křeslo. Gauč bude zelený, ten zachováváme, protože se nám s tou oranžovou líbí, ale musí to být trošku jiný odstín. Křeslo budeme dávat jinačí, protože to oranžový se k tomu samozřejmě vůbec nehodí. To jsou zatím věci, které jsme hodili z minulého kanclu a dál jsme se o to nestarali. Tohle je naše sidequestový pozadí. Budeme sem řešit jiný stůl, protože tohle to byl náš provizorní jídelní stůl z minulého kanclu, který jsme pak použili na sidequesty, ale chceme sem dát nějaký větší, širší a o něco hezčí stůl. Židle neřešíme, ty jsou jako minimalistický, protože ty nikdy jako nejsou vidět, ale tady potřebujeme ještě doladit pár věcí. Chceme dát ještě něco sem, nevíme co, jestli sem dáme trpím značku. No, takže jsme to zatím zaskládali naším stabilním bordelem. Máme tady krabice s našima jakoby rekvizitama, ať už tam jsou ukradený toaletní papíry z hotelu Plaza nebo něco jiného, nebo třeba tahle italská ruka. Zde je naše fit centrum. Zatím tady je akorát náš cyklistický simulátor, na kterém jsme nahrávali GTA 5. Teď je v našem fitku, takže to je teď oficiálně stroj na kardio. Je to trochu nepraktický, protože ty šlapky jsou kovový. Já hrozně rád cvičím boss a na tom boss rozhodně šlapat nechcete. Koupili jsme nějaký činky základní, aby jsme mohli tady jako cvičit. Ušetřili jsme čas a nemuseli jsme chodit do fitka jinam. Když já nemám čas na to chodit za trenérem, tak trenér musí mít čas chodit za mnou. To dává smysl. Chceme sem koupit ještě trošičku jiný setup na benchování, protože tenhle ten se mi úplně nelíbí. Zatím to máme takový jako zrecyklovaný. Důležitý je, že jsme sem dali tady tu měkčenou gumovou podlahu, po který se nechodí v botech. Pokud jste viděli vlog, kde jsme se byli podívat na novém showroomu v koupelně Syrový, tak můžete poznat, že jsme se nechali trošku inspirovat. Líbila se mi tam koupelna, která měla tady tu zelenou texturu na jedné části s dlažbou, která je taková jako světlá, krémová. Fakt mě to bavilo. Zvolili jsme setup jednoho umyvadla. Původně jsme v designu od Matouše měli vlastně dvě umyvadla, ale přišlo mi to
trochu zbytečný, protože tady dva lidi vedle sebe nebudou trávit čas. Je to super mít dvě umyvadla, když to máte třeba doma v baráku a bydlíte s partnerem nebo s partnerkou, tak si můžete čistit zuby zároveň u dvou umyvadel. Dobrá věc. Volili jsme setup takovej, že vlastně Tomáš je teď ve sprše. Je to sprcha, kterou jsme, jakoby nemá žádnou vaničku, což se mi strašně líbí. Ten odpad je prostě v zemi, což když děláte jakoby novostavbu, tak je už poměrně standardní, ale mně se to takhle jako hrozně líbí. Využili jsme poměrně malý prostor maximální efektivitou. Sprchu jsme tady dělali z toho důvodu, že vlastně vedle je to fitko, takže aby jsme si mohli v posilovně cvičit a tady jsme si pak mohli dát rovnou sprchu. Máme tady tuhle krásnou černou skřínku, která je úplně na míru, dva šuplíky, obrovský podsvícený zrcadlo. Myslím si, že se tahle koupelna velmi povedla. Pojďme se podívat dál. O naší koupelně uvidíte ještě asi další obsah od Matouše Sirovýho na jejich Instagramu. Dám vám ho dolů do popisu videa, tohle je jejich Instagram. Myslím si, že tam bude asi nějaký reel z toho, jakým způsobem se to tvořilo, takže se tam určitě podívejte. Zatím to byla velmi dobrá spolupráce, kde nám prostě napsali, vidíme, že rekonstruujete studio, nechcete tam udělat koupelnu, je to lokální firma, v Pardubicích mají teď nově zrekonstruovaný showroom, mají ho ale i v Praze, tam jsme se byli podívat, takže za mě to byla perfektní spolupráce. Takovýhle věci mám přesně rád. Teď jsme se přesunuli do místnosti, kterou zatím obsadila Rady, který má jeho dočasný herní setup s touto ergonomickou židlí. Proč tady Rady sedí na týhletí židli a nedá? Proč jsem nedá normální židli? Vždyť se může dát normální židle. Každopádně tohle je Radyho prozatímní setup. Je to z toho důvodu, že když chceme točit gaming ve třech lidech, tak můžeme točit gaming ve třech lidech. Rady to nejspíš pak přesměruje trochu jinak. Myslím si, že bude používat tuhle zeď jako pozadí. Dá tam nějaký polečky, skřínky. To je v podstatě na něm. Nechávám mu v tom volnou ruku. Tohle je jeho setup, jeho místnost. Teď to je jakoby provizorní. Jak říkám, není to kompletní studio tour. Po růžových schodech přímo nahoru. Tady je velice důležitá místnost. Původně jsem to chtěl dát jako Tomášovo osobní kancelář. Nakonec jsme z toho udělali sklad. Teď je tam bordel. Je tam prostě bordel. Máme tam spoustu věcí, které jsme potřebovali vždycky někam zavřít, ale musíme je mít blízko u sebe, když natáčíme. Jsou tady. Vedle je další moje oblíbená místnost a Radyho velmi oblíbená místnost. Do této místnosti se nevejdeme oba dva Tomáši, ale jsem tady velice hrdý na jednu věc. Tohle je taky záchodová místnost, kterou nám zprostředkovali koupelny Sirový. Design nám dělali návrháři, kteří nám pomáhali vymýšlet rozložení věcí v téhle budově. Dlažba je od nich, je vlastně stejná jako ve spodním patře, protože mě přišla dobrá, moderní, neutrální. Líbí se mi tady ty velkoformátové dlaždice, které jsou hezký. Máme tady speciální design umyvadla, co nám navrhli designéři. To, že nemáme žádnou keramiku na to umyvadlo, je to vlastně celý jenom skosená dlaždice a baterie, která je ve zdi. Takže když takhle prostě teče voda, tak je tady v podstatě, jak kdyby to byla polička a zdejká to někam pryč. Je to krásný, ale má to jednu nevýhodu. Máme tady interní pravidla. Ten, kdo něco položí na tohle, musí zaplatit pokutu 1000 korun, protože když tam něco spadne a my to nebudeme moc dostat ven, musíme rozbít tuhle dlaždici. Nemá to žádný lehký přístup. Prostě mým dlouholetým snem bylo mít někde chytrý záchod. Od mý návštěvy v Japonsku, která byla potom třeba v roce 2017, jsem naprosto posedlej jejich záchody. Jsou dobrý, jsou pohodlný, mají bidet integrovaný, tohle se má i sušení integrovaný. Mimo to je ledkově podsvícený, což je taky dobrý, takže v noci nemusíte rozsvícovat a vidíte. Velmi dobrá vlastnost. A teď na zimu je vyhřívaný prkínko. Ne každý to má rád. Já to mám rád. Mám to rád, když vím, že to je vyhřívaný. Nemám rád, když se sednu na vyhřátej záchod. Něčí. To nemám rád. Přesouváme se do místnosti, která není ještě hotová. A to je naše kuchyň, kterou nám namontovali zhruba týden zpátky, dva týdny zpátky. A my stále čekáme na obkladovou dlažbu. Pokud se ptáte, proč na ní čekáme, čekáme, protože jsme ji neobjednali. Po celý stěně týhle a tady tý bude obkladová dlažba. V tuhle chvíli jde o to, že chceme takový ty jako metro obkladový dlaždice 30x10, jsme ochotní 20x10, který budou starorůžový, jako fakt hodně vybledlá růžová až skoro bílá.
Problém je v tom, že my potřebujeme prostě nějakou hezkou pastelovou barvu, nemusí být nutně růžová, ale musí být matná. Všude mají skladem lesklý dlaždice, ty, co se nám líbí, a poptali jsme, tak jsou na objednávku z Itálie asi na 8 týdnů a to se nám fakt nechce čekat. Je to v podstatě naše chyba. Ale princip věci je, že je to černá kuchyň. Mám prostě rád černý kuchyně. Tady neuděláme i černý pozadí, ale uděláme ho nějakým způsobem barevný. Uvažovali jsme prostě nad nějakou pastelovou růžovou nebo oranžovou nebo nad nějakou zajímavou barvou, která by se k tomu doladila. Nemáme vybranou konkrétní, ale tenhle týden to objednáme. Jestli ne, tak tady tu kuchyň zapálíme. Máme tady prostě klasický setup, já jsem si to udělal jako doma, jenom jsem si nedal tu tenkou desku, protože by byla asi o 70 nebo 80 tisíc dražší, to se mi nechtělo. Takže jsem tady dal tlustou pracovní desku, protože je to pořád kuchyň do kanceláře, kde občas budeme dělat vařící videa, proto tady dělám takovouhle kuchyň a ne kuchyňku. Na těch lednicích je vždycky, že máš záruku třeba 10 let nebo 20 let na kompresor. Já mám doma Samsung lednici, která se mi rozbila asi teď po 3 letech podle mě a nezažil jsem horší věc než jejich infolinku na reklamace. To máš proti galaktický lince, kámo. Je to hrozný. Jakože já už prostě, jako voda není v záruce, ale já jsem chtěl prostě jejich servis a radši prostě zavolám někoho odvedle z vesnice, kdo mi to opraví, protože, anebo ji vyhodím a koupím se novou lednici, protože na to nemám. Nechci, aby se mnou bavil robot, kterým budu 10 minut ťukat a pak mě napojí do čekací linky a tam budu čekat půl hodiny. Vyhodím jí z okna. Tohle funguje, zatím. Vítejte v našem království. Zde YouTube batny moje. Zde YouTube batny kluků. Zde další můj button. Já ti garantuju, ten Ježíš bude viset na chodbě. Ne, tady nahoře. Tady ten Ježíš bude. Bude tam. Já ti to říkám, ten Ježíš tady bude. Bude nás ochraňovat. A nebo ho dám se. Já ho dám na temka. Já ho tam přinejtuju. Skrz to normálně ho přinejtuju. Tohle je jeho kancelářský spot. Zde pracuje, natáčí, stříhá a prokrastinuje. Tohle je radihostůl. Radihostůl měl být původně naproti. Já jsem si chtěl nechat tenhle, když se budu chtít občas sedat ke klukům, ale nakonec jsem to neudělal. A tady je vlastně stůl, který je v tuhle chvíli hostovský, ale bude ho mít vlastně jako Emko, který tady s náma bude sedět, stříhat, točit a tak. Takže to bude jeho setup. Vítejte v mém skromném studiu, které jste rozhodně ještě neviděli, ale tohle je můj setup, který byl v podstatě hotovej asi jako první. Tohle jsem dostal na Ment Tattoo Sesh, tady tu fotku nebo obrázek vylepený z těch kamínků, moc se mi to líbí, takže jsem si to prostě dal sem, myslím si, že se to sem krásně hodí. Zde je můj setup, zde fungují tohle židle, na který nemůže sedět nikdo jiný, protože teď jsem si uvědomil, že ve Squaredu se mě ptali na to, co mě dokáže naštvat. Já jsem řekl, že nic, že jsem absolutní flegmatik. A pak jsem si uvědomil, jak moc mě dokáže naštvat to, když mi někdo přenastaví můj setup. To je věc, která mě štve. Na to jsem absolutní jako auťák. A když si sednu na svoji židli a ta židle je prostě přenastavená jinak, což teď nemám úplně přirozenou sedící pozici, ale to tím, že mám o 3 cm vyšší platformu na podrážce. Ale tohle je moje království, tady fungují. Kompletní vlastně setup vám ukážu asi až ve finálním videu, protože dneska jsem si koupil nový počítač, takže by to bylo vlastně neaktuální. Ale teď jsme byli v Alze vyzvedávat nějaký komponenty a budu přeskládávat svůj hlavní počítač, na kterém pracuju, na novej, budu ho lehce upgradeovat, takže nebudu vám popisovat do detailu všechno, co tady mám. Na to se můžete těšit až ve finální části. Jinak jsem si sem dal věc, na kterou jsem dlouho neměl prostor, a to byly tyhle dva reproduktory. A hraje to fakt hezky, musím říct, že to je pěkný. Jinak tady vlastně jsou jediný dvě místnosti, tři vlastně, kde jsme zanechali původní podlahu. Byly tady parkety, které byly v hezkém stavu. My jsme je zbrousili, vytmelili, nalakovali matným lakem a jenom jsme se na to dali prostě tady ty krásný perský koberce. Jsou ani perský, ani krásný, ale dobrý. Nejsou možná perský, ale jsou krásný. Minimálně tenhle ten tady mám závidím. A když by se mi vešel tenhle ten koberec, za který jsme dali 1500 korun, jenom chci říct 1500 korun za tenhle nádherný koberec, jo, za tenhle, krásný, tak zlepšilo to akustiku a hlavně to prostě přidalo auru této kanceláři, stejně tak jako ten Ježíš, který v dalším videu, které bude studio update, bude tamhle na té stěně. Ne,
Tohle je náš aktuální status v kanceláři. Fungujeme tady, ale ne ještě úplně v kompletním zařízení. Tady ještě musíme vyřešit skříň, ve který bude vlastně rek na technologické věci k internetu. Nebudu stále snažit pojmenovat správně, protože se jinak najdou třeba 2 až 4 lidi, kteří mi napíšou, že jsem to řekl špatně a že na tom stojí celá naše kariéra. Takže nebudu nazývat ty věci špatně a prostě jenom řeknu technologie k našemu připojení a k naší síti. Takže to je jako věc, která se musí doladit. Teď nám tady během dalších pár dní mají dodělávat ještě jakoby obklady. Dole má přijít klima, sem tady do toho drátu má přijít termostat. Dodělat se questový... Kuchyně, vole, nebo se zapálí kuchyň, vole. Já to myslím vážně, Tomáši. Jestli se na tohle video koukáte, prostě jako myslíte si, že už to je 3 dny od vydání tohle videa a my nemáme tu kuchyň, tak to tady hoří.